Hezký den. Že teda bude náš a hostování tam, jo? Přesně tak. Jo. Stínko, nechci zhoubě jenom něco k jídlu. Krásný ty dveře. 120 kusů, prostě ať každý má třeba dvě drobnosti. Dávej pozor, co si přeješ, může se ti to vyplnit. Jsem si tohle nějakým způsobem přála nebo uložila, to mi mohlo být třeba opravdu nějakých 13, 14, 15, něco takového. Když ten děda byl vlastně v mé pozici v Plzni. Ta hokejová komunita už tady minimálně v České republice už jako to ví. Teď jak hrajeme Champions League, tak když se jdu představit tam lidem, vlastně teď jsme hráli ve Švédsku a ve Finsku a říkám, já jsem tam generální manažerka, tak je to samozřejmě pro ně překvapení. A to, kdo natáčí potom ty dovednosti? Na té valné hromadě APK, tam si kluci velice rychle jakoby zvykli, že jsem vidět, že jsem slyšet. A nevíme, kde bude? Rozhodně ani já, ani Sparta nejsme klub někde v pozadí, který bude tam jakoby potichu sedět. Tak jdem za Jinkem na kafe. Týden, Kubo. Hinek? Hinek? Hinek je tam? Hodně každou. Chcete kávu? Jo. Prosím. Já třeba jsem na Spartě mezi 7:30 a 8:00 a to chodím, když mě tady kluci jako třeba vidí, jako Hinek Svoboda, náš kustod, tak mi vždycky napíše jenom SMS-ku káva a já vlastně, než kluci přijdou do kabiny, tak jdu třeba za kustodama na kafe, zeptám se, co je potřeba, jestli něco nepotřebujou, oni teda fort něco potřebujou, ať novou brusku, tak nějaký další věci. Byly takové trošku jakoby obavy z mé strany, já nevím, jak to budou brát kluci, jak to vemou fanoušci. Tím, jak mi všechny strany jakoby poznávaly, tak je to fajn, jakože spolu dokážeme jako absolutně jakoby v klidu fungovat. To by to bylo vyřešené. Tohle jsem řešil ještě z Vancu ohledně mládeže. Řeknu, třeba hraje se sobota, neděle, tak oni by ve čtvrtek nebo v pátek si udělali antigen, no. Pak by to mohlo platit. Spíš oni dva jsou ty klidnější a já jsem taková ta vzteklejší. Ty budou muset si docházet na PCR. To je tady, jako teď to je tady, prostě jako my na tom, teď to je jako v klídku. Já to beru jako, že to je manažerská pozice jako každá jiná. Sparta je akciová společnost a prostě musí to fungovat. Ano, je to neobvyklé, ale není to nic, kde by se úplně nad tím lidi jakoby pozastavovali.